Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u nového videa a rovněž úplně celý nový video série, která bude o nejlepších prémiových tancích, které jsou ve hře dostupné. Hodně z vás mi psalo, ať dělám nějaký video na prémiáky a mi se do toho nechtělo, protože těch prémiáků je ve hře hrozně moc, ale pak mě napadl tento ten koncept, že bych mohl udělat prostě určitý počet videí na prostě fakt ty premiáky, který opravdu stojí za to. Tyhle ty videa, videa budou převážně pro ty z vás, který ty tanky, o kterých tady budu mluvit, nemáte a případně byste řešili jeho koupy. E, rovněž e, se budu bavit o tancích které nejdou normálně koupit v TechTree. Jsou to tanky, které se objeví jednou za čas v shopu. Takže, ale, ale prostě e, jsou tady nějaký tanky, který právě o, si myslím, že za to stojí a uh, chci ty videa dělat proto, ať uh, víte, nebo jako je moc pěkný, když vám, že vám někdo řekne, jako jo, kup si třeba proč je to, je dobrý, ale chtělo by to, aby jako tak jste vy věděli, proč je ten tank dobrý. Uh, proto jsem se rozhodl udělat tuhletu videosérii, uh, vždycky disky, začneme uh, takhle v Blitz kde si rychle zanalizujeme armor, pak ukážu dvě nějaké bitvy. Ty bitvy, spíš to bude takový podklad, úplně se nechci v těle těch v videích věnovat komentování replayů, od toho máme prostě komentovaný replaye. Spíš v těch replayích koukejte na to, jak se, jak se ten tank chová, jak se chová dělo, pozice, pohyblivost a takové ty věci, Prostě spíš, spíš teda takhle abych to chtěl pojmout. Uh, takže jako první video, jako pilotní díl této nové série, já jsem se rozhodl udělat video s Projetem Za mě uh, top, top 3, top 3 prémiák spolu s OPVZ, jakožto, jakožto zástupcem TDčka a Šárkem, jakožto zastáncem Heviny. Šárka teda uh, nemám, neměl jsem štěstí na bedny, takže uh, nevím, kdy bude Šárk, prostě někdy, ale uh, proč je to za mě rozhodně asi nejlepší osmičkový metko, uh, nejlepší osmičkový premiák, je nejzábavnější, uh, budu do tohohle listu, v dalších videích budou i ně, jako nějaký další osmičkový metka, který si myslím, jako že fakt za to stojí, ale protože to je teda uh, fakt... Fakt jako mňam. Co se armoru týče, vidíte už jenom podle barviče, že ten je jako extrémně papírový. Jsou tady nějaký fialové hodnoty kolem mantletu. Ten armor rozhodně není něco, na co byste se jako mohli spolehnout. Spíše je to příjemný bonus, když vás něco, něco bouncne. Vrchní plát může tady pod velkým úhlem nějak ocinkat. Mantlet může ocinkat, ale jinak se papír, papír, papír. I přes ten mantlet vás můžou probít, do boku prochází hečka, takže na to si určitě musíte dát pozor. Takže jestli nejste úplně nějak hráči hráči papírových tanků a uh, nemyslíte si, že, že by to bylo něco pro vás, tak rozhodně i na tohle je potřeba myslet, protože ten tak vám nic neodpustí. A uh, jelikož tady, to se armoru týče, tak tady fakt není vůbec co řešit, tak se můžeme. Uh, Můžeme si pustit uh, nějaký ty bitvy a budeme se bavit o tom tanku dál. Uh, za mě jednou z hlavních výhod tohohle tanku, nebo jinak, to, co dělá ten tank, dle mýho názoru tak strašně dobrým, je to jeho dělo. Uh, jak asi většina z vás ví, tak uh, Italové respektive, no jo, je to Ital, Italové mají uh, auto-reloader dělo, uh, to znamená, že to není klasický zásobník, že se vám nabíjí prostě celý dělo a pak najednou máte plný zásobník a nabíjí se vám každá ta rána hnedka za sebou. To znamená, že máte v podstatě hodně v úvozovkách nekonečný zásobník a dovoluje vám to teda střílet single shot anebo, anebo, anebo prostě normálně barstovat zásobníkem. Teďka vidíte, že jsem vystřel dvě rány, zbyla mi jedna rána v zásobníku a teďka už se mi dobí třetí rána a mám opět plný zásobník. A to je právě ta hlavní síla toho tanku. E, samozřejmě využít tenhle ten zásobník e, na 100% není úplně, není úplně nejjednodušší, chce to rozhodně nějakou zkušenost v týře, chce to nějaký počet bitev, chvíli chvíli s tím asi budete straglovat. Ale e, když se naučíte s tímhletím strojem hrát, nebo nemusíte ani s tímhle tím strojem. Když pochopíte ten systém těch auto -reloader tanků, jako má například prostě Progetto, Standard, Pantera, tak si tenhle ten stroj budete, budete náramně užívat. Uh, má zvýšenou alfu oproti normálním tankům s 90 mm dělem, má 240, ne 225, uh, to je docela příjemný rozdíl. Další super věc má 9 stupňů deprese děla, Deprese dělá je za mě jedna, nebo pro mě, pro můj styl hraní, jedna z nejdůležitějších vlastností tanku, protože vám to dovoluje prostě flexibilně hrát na různých pozicích, což mě prostě vyhovuje. Plus je ten stroj pohyblivý, takže je to, je to úplně skvělá kombinace pro mě. Co se penetrace týče, tenhle ten stroj má nepletil se 212 na APčku a 272 na, na APCRku, To znamená, že Uh, protože to je fakt hodně dobrý money maker Ty APCRka stačí na většinu situací a když prostě potkáte jako něco výrazně tvrdšího tak tam naloudujete goldy a tím, že máte uh, 200, přes 270 pene tak uh, nemáte problém ani, ani s devítkama. Teďka tady na replay je zároveň trošku vidět uh, jako nedostatek toho tanku, to dělo není úplně přesný, uh, obzvláště ne na takhle jako 400 metrů, 400 metrů vzdálenost ten tank je spíš na střední vzdálenosti a spíš bych se nebál ho hrát jako, jako podpůrnou jako, pod, jako pod, prostě podporu. Samozřejmě, když hrajete v četě, jste na topu, tak můžete vést push, právě protože máte zásobník a když máte dvě prdžeta v četě, tak dokážete vyklipovat osmičkový metko, když máte trošku štěstí, sedmičkový metko, sedmičkou heavenu, osmičkový metko, máte z trochu štěstí jako vyklipovat, takže tam pak přichází hodně velká síla. A tenhle ten stroj má 720 damage v zásobníku, což je, což je hodně příjemný, je to zase víc než má ta Pantera a je to jenom díky té Alfie. Uh, těch 240 je fakt jako hodně příjemný rozdíl. Uh, jsem, jestli mě napadá ještě uh, něco o tomhletom tanku, co bych, uh, co bych mohl říct. Uh, dá se tady ještě pak taky určitě pobavit o tom, kdy střílet, protože tím, jak to dělo, jak to dělo funguje, tak se tady nabízí spoustu možností stylem, můžu vystřelit tady jednu ránu a tamhle si dám dvě do toho jiného tanku a tím ho zabiju a bla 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 bla. Jako ano, určitě se vyplatí nějak trošku kalkulovat s tím, že když máte prostě dva tanky na ránu, takže se dá dělat to, že prostě zabijete ten jeden tank dvěma ránama, dobijete si tu, tu čtvrtou, zabijete druhý tank, ale overall doporučení, který vám můžu dát, je vždycky střílejte do všeho, čeho můžete. Nebojte se, nebojte se vysypat, nebojte se vysypat ten zásobník a pak klidně střílet single shot, když prostě delší dobu nemůžete, nemůžete v té bitvě nic dělat, aspoň se vám to dělo přebije. Uh, vůbec bych se toho nebál. Další výhodou, což je tady vidět uh, při tom obtáčení toho Pantra, tak je akcelerace toho projetka. Já jsem, bohužel, dostal nepříjemnou ránu. Uh, ten tank je celkově hodně pohyblivý, maximálka je, myslím, 55 za hodinu, což je o pět míň než Panthera, Panthera má šedé. Ale ten tank je výrazně menší, což uh, se taky jako projeví na kamo bonusu a na tom, že jste prostě hůř trefitelný. Samozřejmě logicky, čím menší tank máte, tím hůř jste trefitelný. To si myslím, že dává do, docela smysl. Uh, první bitva mm, nějak mě nezajímá ten damage spíš reálně, jelikož uh, vám chci nastínit ten stroj, tak uh, bych to viděl. Takhle na, na ty kredity spíš. Trochu se tam goldil, takže ten výdělek nebyl takovej, ale vidíte, že za 4000 damage, za 4000 damage uh, 140 000 čistýho. Takže. Uh, takže tak, uh, pro, jetko, pro jetko si myslím, že naprosto parádní, uh, parádní tank, rozhodně můžu doporučit, uh, až, až bude v shopu, tak jestli opravdu chcete jako hodně, hodně výkonný metko, tak právě pro to. Uh, já jsem říkal na začátku tohle videa, že vám budu ukazovat dva replaye, ovšem, koukám, že už teďka má to video skoro 10 minut, takže to asi nechám na tom jednom, s tím, že vám ještě ukážu svůj setup, uh, na tom prožetu, který vozím. Uh, mám tady kalibrovky, protože to je zásobník, přeplňování, uh, tady to všechno vidíte. Tady, co se munice týče, tady, co se zásob týče, a uh, co se spotřebáků týče. Takže tohle by bylo teda prožeto Za mě osobně asi nejzá, aktuálně nejzábavnější osmičkový premiák. A pravděpodobně je můj nejoblíbenější osmičkový premiák uh, za mě asi dle mého předčilo i o PVZ to, co se týče jako zábavnosti. To je za mě můj asi nejúdivější teďka premiák a rozhodně za mě uh, jasná volba. Samozřejmě, m, pokud nejste úplně úplně dobrý hráč, tak uh, se s tím tankem budete možná ze, ze začátku trochu trápit, ale když budete hrát opatrně a naučíte se používat to dělo, tak uh, si myslím, že s tím stranem není problém dát 2000, 2200 uh, na bitvu průměr a uh, to si myslím, že zvládne i ne úplně Unicom hráč s tímhletím tankem. Takže tak, uh, to by bylo proč je to. Mm, doufám, že jsem vám, vám ten nastroj dostatečně nastínil a že až bude příště v shopu, tak uh, případně vás můžu odkázat na tohleto video. a, a tak no. Uh, takže tohle by byl teda part part one nový série nejlepší prémiové tanky. Uh, to, že proč je to, je první video, neznamená, že to je nejlepší premiák. Uh, těch, těch, tanků bude, těch tanků bude několik, ale uh, prostě první video je s pročetem. Tak jo, doufám, doufám že, se, že se vám video líbilo, uh, pokud a hrozně můžete ohodnotit lajkem. dole v popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, takže hrozně můžete uh, dojít a ne, nezbývá nic jiného, než vám poděkuji za sledování a vidíme se v nějakého dalšího videa. Zatím se měte pěkně a ahoj.